Krásné sobotní ráno. Já jsem tady trošku přihřála nebo refreshla tyhle ty krásné šneky, který přivezl včera Martin z té služební cesty z Prahy, kde měli veganský catering, si představte. To mě hodně potěšilo, že firma Duha na své akce dělá veganský cateringy. Tak chválím. No a já ještě vlastně jsem teď po ránu, já jsem stávala trošku dřív, vymyslela jednu věc a teď vlastně nevím, jestli jsem si na sebe neušila malinký bič. Mě totiž hrozně mrzelo, že zrušily se ty vánoční trhy, protože znám spoustu prodejců a vím, že připravují ty výrobky už od léta a teď najednou prostě zůstanu s nima doma. A přitom obchoďáky běží dál, mě to prostě postrádá trošku logiku. A tak jsem vymyslela a na Breedová.cz na Facebooku nabídla všem prodejcům, kteří takhle zůstali trošku v úzkých, že jim vlastně udělám takovou nabídku jejich produktu. No a vůbec jsem netušila, to strhne takovou lavinu. Já mám teď ve schránce na Messengeru Breedová.cz asi 40 zpráv s fotkama a ukázkama, tak já prostě postupně celý víkend, každou hodinku si najdu chvilinku, jedno zpracuju a zveřejním a doufám, že tím tak pomůžu. Ale teď se jdeme nasnídat. Jdeme si udělat malý výlet. Tady kousek od Budějic do Doudle. A co mě překvapilo, já jsem sice jako název Doudla by znala, myslím, že osobně jsem tam nikdy přímo nebyla, ale když jsem teď konci hledala nějaký rešerše, tak jsem byla velice překvapená, jak starý a historický městečko nebo území to je. A protože si všechno nepamatuju, tak my vám tam něco hezkého natočíme a já vám pak tomu nahraju do komentáře právě ty zajímavosti, abyste věděli, jak vlastně historický nebo jak zajímavý místa tady máme. A třeba, až někdy pojedete na jih Čech, tak se můžete taky do Doudlabek zastavit. Jdeme hledat vodopád, měly by to být dva. A Martin našel takovou pěknou cestičku v lese. Ona to jako asi není moc úplně prudká, ale mně se chvílema nedělá dobře při pohledu dolů na tu řeku. A Martin tvrdil, že prej ani do ní bych se neskutálela. On je vtipný. Tak jde. Já tam kam. No, podívejte, jaký tam je sraz. Na dubovém listě vidíte takovou kuličku a Marti, co to je? Já jsem to zase zapomněla. Dubienka to je. Dubienka a vznikne tam jak? No, je tam larva takový osičky a ta zblbne ten list natolik, že začne vytvářet takovouhle kouli místo toho listu. A co je vevnitř? No, tam je ta larva. Aha, takže radši to nebudeme otevírat, kdybychom se dostali k larvě. A larva koho, čeho? Žlabatky listový. Tak to vidíte. No, teď už tam asi není v zimě. Tak jsem dostala chuť se podívat dovnitř. Možná tam ještě, nebo Martin říká, že spíš už ne. Šli jsme vodopád, ale není v něm voda. Takže nemá co padat. Ale je to tady pěkný. Ještě vám ukážu malši, na který plave spousta kačenek, který vy tam teď neuvidíte, ale je to takový romantický. No a budeme se muset vrátit stejnou cestou, která je trošku jako náročnější, ale chvílema jsou tam i řetězy na držení. Ale když se držíte správného člověka, tak to dáte. Jako já. Pokud máte obavy, že v zimě v přírodě vlastně není nic k vidění, tak to vůbec není pravda. Nejenom, že je k vidění, ale k slyšení, to ticho. A ještě jeden cíl jsem dneska měla na výletě a najít nějaký hezký šištičky. A tady normálně na lískách jsou napadané větvičky modřínu, tak to tady očesáváme, tyhle malinký šištičky. Krásný, tak ty budou hezký na ten věnec. A Martin našel ještě dubienky, tak pozor, pozor, tohle jsou dubienky. A ještě vám prozradím, to mi Martin taky prozradil, co? Že se z nich dělá? Co? Co? Ingoust. Ale musí se to ještě dělat nějakou dalším vařením s dalšíma věcma, jako s nějakýma kyselinama? Jako skalicí. Ale my to zjistíme a třeba ho někdy uvaříme.
A za odměnu na konec výletu si dáváme svačinku. Tady pod v kostelem je takový stoleček s židličkama. Máme kostel nad náma. A máme tady čajík, ovoce a čokoládu. Byl to krásný výlet a jak už jsem vám slala na začátku, více o doudlebech vám sestříhám zvlášť, protože to by tady zapadlo a myslím, že si to doudleby nezaslouží. Jak se z dýňový polívky udělá indická omáčka? Že do ní dáte vařit červenou čočku, pak do ní můžete přidat vlastně, co chcete. Já budu přidávat určitě nějakou zeleninu. No a pak to necháte Martina dobře budou chutit. No a je to. A já k tomu ještě vařím rýži. Plus si tady vyzkoušíme, tady moje novinka, kterou mě doporučila pološílená veganka. A jsou to nějaké plátky, jako sojový maso, ale prej to chutná výborně jako hovězí. Tak to chceme zkusit, jak to bude. A určitě vám o tom podáme zprávu. Plátky jsem nechala asi 5 minut namočený ve vařící osolené vodě. Jako nevařila jsem je, na obalu psali se můžu a nemusí. Teď jsem to dala přes cedník vykapat a ještě jsem je hodně jako vymačkala, takže jsou takový, neměly by z nich pejt voda, ale jsou kresný měkoučky. A normálně to od někoho vězí, jestli si to dobře pamatuju, ale Martin mi to potvrdil, ten si to pamatuje, ještě dobře. No a tady jsem si rozdělala sojovku, balsamico barbecue a trošku oleje a namočím to v tom a pak to s tím orestujeme a v lednici ještě jsou takový, byly 3 šampiony. Tak to uděláme dohromady a ještě se šalotkou tu jdu teď nakrájet. Šalotka pokrájená, žampiony pokrájený, maso namarinovaný a já to předávám Martinovi, protože teď už to bude jeho prácička. Zatímco já jsem zveřejňovala další nabídky prodejců na Brigová.cz, sice jsem si s tím trošku fakt naběhla, ale dělám to moc ráda a prostě je to, pro mě je to podpora těch malých prodejců, kteří teď jsou fakt jako v prekární situaci. Tak Martin tady skvěle dodělal to jako maso, nemaso a tamhle omáčku, do kterých jsme nakonec nepřidali žádnou zeleninu, ale jenom tu červenou čočku a dokořenil to Martin čím? Zázvorem? To už ani nevím. Zázvorem taky. Zázvorem a to už ani nevím, to je nový koření. A jestli jste teď nevěděli, co to řuchlo, tak mě ten mobil spadnul tady a rozbil mi talíř. Mobil je v pořádku, přátelé, jenom já to jídlo musím nějak přendat. Konec se mi to podařilo přendat všechno bez střepů, na keramika naštěstí takový střípky nedělá. A my jdeme jako obědvat. Tak teď to bude zasloužený skoro. Pokud to chutná, jako to voní a vypadá, tak to bude vynikající. Abych pro vás mohla točit ještě lepší videa, aby se mi tak netřásla ruka, když vám točím města a tak. A možná ještě 1000 jiných lepších věcí budu moct točit. Koupila jsem si tady ten držák Osmo, nebo tady ten. Mám to na doporučení kamaráda, u kterého jsem to viděla a doufám, že to u mě bude fungovat stejně dobře jako jemu. No a na Martinovi Ben, aby mi tady pomohl s návodem. Víte, jak to já mám. Návody nečtu. Ale já myslím, že to zvládneme. Zatímco Martin studuje návod k té nový selfie tyči, tak já tady vyndala z ledničky ještě další věci, co Martin včera přivez z Prahy. Jsou z firmy bis.tro. Říkám to dobře, Martin? A je to veganský catering. Takže pokud byste někdo měli zájem na nějakou akci si nechat uvařit, nebo upíct, nebo prostě cokoliv, tak se na ně můžete obrátit. A jdeme ještě zadělat těsto, respektive já připravila suroviny, Martin zadělá těsto a já ráno z něj upeču takový ty šneky z kořicovo čokoládový, mám na ně velkou chuť. No a přes noc ho nechám na balkoně to těsto a ráno ho zase zaktivuju. To už mám vyzkoušený, že to funguje. Začíná tematický večer, kdo uhodne? Já jsem to vlastně říkala, takže uhodne to. Thank you.
Dobré ráno, na Budějce se nám sype sníh a je to nádhera. Já se úplně těším, až se dneska půjdem projít. Teda doufám, že to stihnu. Já totiž jsem si dneska přivstala, protože jsem netušila, že tou svojí nabídkou na Facebooku strhnu takovej zájem. Já mám velkou radost, že můžu pomáhat, ale vůbec mě nenapadlo a nedošlo mi, že nad tím budu muset strávit tolik času. Nicméně dělám to ráda, dělám to pro všechny, protože já tuhle situaci moc dobře znám, kdy vám zakážou dělat něco, co máte rádi. Tak jenom proto. Hlavně proto. Nejvíc proto. Protože nikdo nikomu by neměl zakazovat dělat něco, co má rád. A věřím, že prodejci, který prodávají na těch stáncích, na náměstích, tak to fakt dělají rádi, s láskou, protože zkusili jste si někdy stát celý den v zimě na jednom místě? No, zkuste si to a pak pochopíte, že oni to nemůžou dělat pro nic jiného. Jo, tak asi z toho i nějaký výdělek mají, to nepopírám. Ale není to určitě tak, že by to dělalo jenom pro ten výdělek. Já prostě jim rozumím a proto jsem tu nabídku na svým Facebooku udělala. A vlastně mám radost, že konečně ten Facebook zase může nějak pomoct i někomu jinému než mě. Večer Martin zadělal těsto, nechali jsme ho nakynout. Pak jsem ho dala na balkon, kde bylo kolem nuly. A teď ráno, když jsem vstala, to znamená někdy kolem, po šestý, já prostě jsem blázen i v neděli, tak jsem ho vyndala. Pak jsem šla zpracovávat ty podporu tím prodejcům na Facebooku. No a mezi tím stej takhle krásně ještě dokynulo. No a budou to šneky. A protože jsem hračička, tak hned tři druhy. Tak první bude mít náplň s kořicovou a je tam vlastně máslo veganský, třtinový cukr a hodně z kořice. Druhá bude kokosová, tu jsem ještě pořádně nerozmatlala, to musím teď. A to je kokos, máslo a bílej cukr, aby mi zůstala bílá pěkně. A poslední náplň bude tato Nutella nebo čokoládová pomazánka z Lidlu, půl na půl s burákovým máslem. Tak ty už jsou tady umatlaný, nic dalšího jsem nepřidávala, sladký je to akurát, by řekla moje babička. Tak jdu dopracovat ten kokos a pak budu si to těsto rozdělit na tři díly, rozválím, uválím a to vám ukážu. A doufám, že už mi nespadne mobil. Ne, teď ho nemám nabíjet, nemám za co zavadit. Včera to byl fakt kabel. Mám hotový všechny tři a teď je budu střídavě krájet a vkládat do zapékací mísy, kterou lehce vymažu olejem. Lidi, nevím, jak to dělám, ale vyšlo mi to úplně přesně. Teď to nechám ještě dokynout a mezi tím roztopí se trouba, no pak to tam hupsnu. Tak právě vytaženo z trouby, tak chviličku to necháme malinko vychladnout a jdeme snídat. Martin už tady udělal kafíčko. Já se vlastně hrozně těším, protože od rána mám na ně hroznou chuť, protože jsem věděla, že je budu dělat. No takhle se z toho vyndavají nejlépe něčím, ale krásně vypadá tak buchtičky. No, je to kynutý těsto. A jdeme snídat. Dobrou chuť vám všem. Martin si dopřál a pořídil si takovou krásnou holítku. Vyrobil si, pozor, úplně sám krásnou mističku na mýdlo. A ještě do setu patří tato štětka s dřevěnou rukojetí. A tohle je, prosím vás, tuhý mýdlo na mydlení pusy, nebo kůže, nebo čehokoliv. No a Martin totiž v rámci Movembru musí zase zkracovat, aby vynikl knír, který mu docela i sluší, teda jedině s bratkou.
No a teď jste mohli sledovat, jak se Martin holí, jak vypráví o tom, jak ho to děda učil, kdy mu poprvé ukázal, jak se holí štětkou a klasickou žiletkou. A tak bylo to hrozně miloučký, roztomilý. Já jsem mu nahřívala ručníčkem tváře horkým. No a představte si, že se nic nenahrálo. Takže uvidíte až závěr, až když je Martin už oholený. Je to škoda, my jsme zkoušeli ještě tu původní, tu tyč, kterou, nebo ten stativ, který jsem si koupila špatně, protože mi ho sice vymění, ale až asi v úterý, až dorazí na prodejnu. No a ono se to nenahrálo. Škoda, no, tak jste přišli o hrozně něžný a roztomilý. Mě to aspoň rozněžňovalo, hlavně ty vzpomínky na dědu, na to, jak mu to ukazoval poprvé, jak se holí klasicky a tak. No. Tak nic, není vždycky každý den svátek, ne vždycky se všechno podaří. Tak se jdem podívat, jak je Martin oholený, jo? Tak tady jsou oholené tvářičky. Mm-hmm. Ale fakt je to úplně... Fakt jo? Vadil. Jo. Fakt jo? No a ještě možná bys měl jenom říct, proč Movember. No a to nikdo všichni nevěděl. Ne? Tak já to... Můžeš za to sluším sebe ty. No já to řeknu a ty mě ještě upravíš. Movember to je na podporu prostaty, rakoviny prostaty nějak, aby se chlapi taky chodili k doktorovi? Hlavně, no. No obecně o mužském zdraví, ale hlavně o rakovině prostaty. Jo. A proto nos ty chlapy vlastně celý listopad nosí kníra, aby to jako připomněli. A ty už to děláš několik let? Mnoho let. Tak jo. Ale sluší ti to i bez Movemberu. Myslím, že bys to takhle mohl nosit dál. Co? To vždycky v prosinci to nosím ještě, že jo. Ještě když už se s ním tak patlám. Jirský dokový, co jsem kdy si dělal. Tak co hrajem? No nevím, tak si tu historku začneme, zkusím jenom. Jdem, dám si to na lásku. Počkej, já si jenom ověřím. Takže tady nehrajem to Demi 7, a hraje tady je Demi a Gčko. Amol, Demol, G, pořád. Je tady to je Amol? Ne, Demol. Demol. A tady Gčko. Jo, to je furt dokola. Rytmus?
No a ještě. To byl druhý hlas, no. To mě neopravoval. Ne, ne. A já jsem si myslela, že mě opravuje. To se musíš držet. Držela jsem si. Já nevím. Ne, já mám pocit, že jsem si myslela, že mě opravuješ a že jsem šla za tebou tím hlasem. Jo, to je někdy a jaký ten teda druhý hlas? Tak ještě no, tak ten dáme, no. Ten první sloku, jo? Zkus. Ne, nebo já zkusím hele, druhou. Zkusí, spíjí si druhou a zkus se toho držet, jo? A mě si nic zkus nevšímá prostě, jo? To je těžký. No je, no. Já bych potřebovala normálně si takovou odtlumit, ale tak mám pocit, že se to jako zpívalo, jako to držela. Ale já prostě mám fakt problém, jak jsem nikdy nespívala, tak když tady právě holky říkali, a teď si každé dáme jednu sloku jako solo, tak mě pak přepadne to, že to budu všem kazit, to budu nic. No, takže jsi mě ono vlastně potěšil, já fakt myslela, že mě opravuješ. A ty to jsem ti to měla říct, ale tak ne, to fakt. Je, tak je to ozvyk, ale dá se na to. A on jako není těžký ten druhý hlas, jo, on pak tě sám jako navede. No počkej, já ho chytneš. No, no je tohle, no je tohle. Začínáš. Kdybych já ti měla syna vychovat, a ten druhý je. Kdybych já ti měla syna vychovat.
to vlastně no, potom máme to. No, počkejte. Ještě tak no. Jo, jo, jo. Jak je to? Tam ten na třetí pravěc. Takhle. Teď bude jeden tam. Počkej, to si musím... Jo, to je to amifis, jo. Ne, nahoru. Jo, takhle. To už je zbylo mi málo, je tohle. Počkej, tak je to zahrát? No, samozřejmě to máte. Jo, je to. Tři krátké pomilování, zbylo mi málo, jen hlava dlaní, co bolí. Jo, to je to laciný víno. Jo, jo. Po noci plné, cigaret kouze, byl jsi jako tajfun, já jako bouze. Tam furt ten prst jakoby se stupuje jako dolů. Jako dolů, ale jo, u mě nahoru. Jako, no. Jo, kluci krátké, a další sáček. Nemám to vůbec rozmyšlený, tenhle uvidíte tak jako, jak to vzniká, když mi to vzniká rovnou v hlavě. A myslím, že trošku, no co to povede. Další už je hotovej a zítra zase jeden nebo dva. Pozdní oběd, brzká večeře. A zapíkám si tu tortilu, co ještě přivez Martin ze školení. A mě je prostě lepší ani nešatit. Já ani na šacení nejsem nějak náročná, ani na jídlo. Možná by se u mě to dalo říkat, je lepší zajišťovat ty věci na tvoření. Teda lepší, ne, teď jsem se do toho zamotala, ale úplně ještě jednou. Už to vím. Je lepší jí živit a šatit, než zajišťovat věci na tvoření. Tak jo, tak jsem to dala dohromady. Tak já jdu najíst a pak vyrážím s Monikou Marku se projít do té krásné bílé sněhové krásy, protože Martin už jel, neb musí doma penetrovat. Říká se tomu penetrovat. Jo, musí penetrovat podlahu, protože ji pak bude vylejvat stěrkou. Tak snad to říkám dobře. No, teď mě napadlo, dneska je první adventní neděle. Já ještě dneska musím dělat aspoň svíce na stůl. Svíčky mám, svícen mám, trošku rozdobím, ale až přijdu zvenku domů. Jak jsem říkala, jdu se projít ven s Mončou Marku, ne tou procházku, ale těch Monik mám prostě hodně. No a řekla jsem si, že když je tam zima, že si vezmu tuhletu umělou paruku. Budete se divit, ale umělý paruky prostě víc hřejou. Ty přírodní tolik ne, nevím jak to. Proto jsem včera taky na té přírodní měla ještě čepici, protože mi fakt jako byla trošku zima na hlavu. Tak si tu čepici teď vemu taky do kapsy, kdyby náhodou, ale myslím, že tady ta bude stačit. No na sebe mám svetřík, šatosukni takovou, nebo sukni, ne šatosukni, sukňu, kraťasy, punčošky a pak si ještě vemu boty pořádný s kožiškem. Protože se pojďme snad projít někam k řece nebo tak. Chci prostě natočit vám ty krásný budějce zasněžený, protože budou krásný. A už to teď vím, že budou krásný. Čekám na Monču a překvapilo mě, že rekola ještě pořád jsou v ulicích. Ať máme sraz tady u paluby, což je taková restaurace nad slepým ramenem. Teda to není slepý rameno. No prostě tady. A plameňáci už jsou taky zasněžený. Zima má svoje kouzlo. Tak takhle vypadají adventní trhy v Budějících v neděli. Jako nikde nikdo. Stánky zavřený a kroužejí tu měšťáci. Ne, policajti, to jsou klasický policajti. Nebo to byli měšťáci, no tamhle vzadu jsou černí. No tak takhle to dopadá.
tak doufám, že aspoň vám některým, co jsem stihla zveřejnit ty vaše nabídky a ještě budu zveřejňovat odpoledne, večer, prostě když na to budu mít čas, tak vám to trošku pomůže, protože tohle je fakt smutný. Nechci vidět, jak to teď vypadá v nějakém obchoďáku. Tam je určitě hlava na hlavě a to nikomu jako nevadí. No a tady je prostě pusto, prázdno. Tak ještě jeden smutný pohled. Tamhle pán ten sníh nějak asi rolbuje, třeba aspoň dovolej tady bruslit, jo? To nikdo neví. Zatím to je tady takový prázdný. Tak aspoň si podívejte na tyhle krásné tři sochy, kterých já jsem si doteď nevšimla. Kdyby mě teď Monika na ně neupozornila, tak ani nevím, že tu jsou. Tak ještě jeden smutný pohled a my se jdeme projít k řece. Jeden takový malý postřeh na to, že jsou 3 hodiny, tak jsou Budějce prostě vylidněný. Tak asi se lidem nechce jít do města, když tady nemůžou v podstatě vůbec nic. Ale je to škoda, protože ten sníh sem dává takový ticho a hezkou, no ticho, to si teď protiřečím, že jo? Ale spíš takovou hezkou náladu. Já jsem si rovna říkala, že takhle by měl advent začínat a vypadat. No, tak si tady procházíme s Mončou sami, ale nějak nám to nevadí, ale je mi to líto vůči všem ostatním, kteří by tady mohli být a třeba místo toho sedí doma smutný. No, tak nebuďte smutný, ono bude líp zase, já doufám. Blíží se večer, abych měla dodělat, nebo aspoň trošku připravit si adventní svícen. Tak já použiju polenu od loňska, ale chci ho nějak trošku aspoň ozdobit. Takže tohle bude na svíčky, tam udělám ještě čísla. A teď tady vycvakovačkou si vycvakuju pár vloček, který nalepím tavkou na poleno. Říkáte, proč psát na to ty čísla, ale mně to přijde jenom prostě pěkný, že každá ta svíčka bude mít svoje pořadové číslo. A budu vědět, že teď zapálím 1, pak 2. No, ještě trošku moje oblíbené prošíváníčko. Já jsem tady našla ozdobičky z loňska, tam je nějaký, jsem tam asi loním nějaký mech na tom, ale já je použiju i letos a nechám to asi jenom černobílý s troškou toho eukalyptu. A i to oberu to zelený. Dokonce loni jsem dělala, to vám ukážu, to myslím, že byl dobrý, do bukvic jsem dávala takhle chomáčky, takový malý kuličky, byly to takový, no, takže to tam dám. Takže jdu tam všechno si naaranžovat a už jenom zapínám tamnou pistoli a svíčky mám z IKEA letos a jich 5 a ty 4 jsou sestupně, budou teda obrovský na to asi, tak musím být, ještě nemám nějaký jiný, mě to vůbec nenapadlo, jsou tak robustní. Oni nejsou ani v průměru stejný. Tak to je teda zklamání. A jsou? Tak tahle je tlustší. To je tlustší. A tahle taky. Tak jsou, tyhle jsou tlustší a tyhle hubenější. No tak to mi nevychází. Já to možná mám ještě nějaký svíčky, ale bílý asi ne. No jak to teda vychází? No, měli to tam jako na adventní věnce určený, ale teď mě zklamalo, že ta jedna je tlustá. Já to vidím. Vidíte to taky? Tak jsem žádný jiný nenašla, tak ho použiju tyhle, protože si dneska chci zapálit tu první svíčku. Tak bude tlustá, hubená. Jakože každý není stejný. Musím se na to povznést, tak já do toho celý naaranžovat. No a pak už večer zapálím.
Tak letos je to opravdu minimalistický. Opravdu jenom poleno. A ty svíčky jsou teda fakt velký, no to. Je to takový trošku nevyvážený, ale je to moje. Stihla jsem to. Ještě vám to takhle otočím. Tady to už je z loňska, jsem tady barvila ten. Já vám sem dám vlastně odkaz na loňský vlog, když jsem to dělala se trošku jinak. Tady dokonce vtipně mám 2020, no tak to už, možná by to smazala, ale peču na to. Tak, takže tohle je můj adventní svícen a za chvilku už si ho zapálím. Tak u mě už tady hoří ta první svíčka. Já ještě dneska mám Skype se svýma kamarádkama, se kterýma jsem se příští týden měla vidět v Brně. Byla to naše tradice, kdy jsme se scházeli v Brně a chodili po těch trzích a dávali si ty punče, svařáčky a byli prostě spolu a byli spolu moc rádi. Ještě do minulého týdne jsme věřili, že to vyjde. Jenže první zásek byl, že naše kamarádka jedna je ze Slovenska, tam je zavřeli prostě na Slovensku a pak zrušili ty trhy. A to už jsme si říkali, jako, že už by to prostě nebylo ono. To už bychom jenom seděli na tom bytečku, to jsme si pronajeli a nemělo by to tu atmosféru. Tak jsme se rozhodli, že to letos ještě jednou rozpustíme. Loni jsme se samozřejmě taky neviděli. Tak já vám chci všem popřát, aby ten advent jsme si udělali tak hezký, jak ho chceme mít. Ono to bude těžší, ale my to zvládneme. A pokud i moje videa vám budou do vašich domovů vnášet trošku toho adventního naladění, pohody, tak já budu moc ráda. Tak jo, tak se mějte krásně a já se těším zase zítra a zase si něco vyrobíme, možná si něco povíme. Já jsem si i říkala, že bychom si mohli hledat nějaký ke všem adventním dnům, co se váže, něco zajímavého. Já myslím, že to nebude ke všem, ale pár jich zajímavých tam je. Tak jo, ať i vám hoří první adventní svíčka klidu, pokoji, míru. Mějte se krásně. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.